Čau, tady Andžer a já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu si zahrajeme Minecraft. A trošku jsem už hrál a taky z tohohle Minecraftu bude série a bude to Minecraft Survival. A trošku jsem tady hrál, to omluvte, trošku jenom. Já mám nějaký věc, co jsem se natěžil. Jo, vezmu se tady to čest, uděláme. Takže já jsem zvyklý z toho uhácerem. Omluvte u mě, protože já prostě nevím, jsem z toho uhaceranu úplně zblblej. Protože ten uhaceran oblbuje hrozně. A čekáte všude, jako vidíte diamanty a tohleto. Vidíte to hnedka někde. Tady normálně to je klasický. Ne. Otravný to je. A nebojte, jenom trošku to je otravný. Tak a dá. Tady bych si natěžil dřevo. No, vlastně já mám. Já tak aspoň budu mít navíc něco. A v tomhle díle bych si postavil takový nějaký lehčí baráček. Je fakt mini, nebo ne mini, ale prostě lehký barák, základy aspoň. A pokud dejte prosím like na tohle video, protože donutit se k tomu, abych sem natočil video, je hodně obtížný u mě. Takže pozdejte tam toho like jednoho aspoň. Budu moc rád za zhlédnutí tohle videa. No, tak. Tak kdybychom si udělali baráček, ale mně se to líbí celkem tam a já už nemám žrádlo. Já nemám jídlo. Já umřu hladem. Krávo, pojď sem. Jo, já musím si... Oj, a. Tady chleba, najít vesnicu. To bychom potřebovali. Já zkusím najít vesnicu a trošku to zrychlím. Kde nic, to nic jsem nenašel. Mám zase hlad a... Nic tady není, kromě slepiček. Lepičku. Promiň. Dej. Dám. Tak jsem ti dal. To drží. O, já tady mám ještě. Vlastně odporný, ale... Víte, když už není jídlo. Tak to je dobrý. Ta vesnice na přespání by se hodila, ale ono tady není. Jako to mě celkem štve. To jo. To mě štve. A ne, Enderman. Co tady dělají? Dva. Ještě k tomu zombie. A ještě k tomu dva zombie. Ještě k tomu creeper. To si děláš srandu. Pardon. Teď co mám, umřel. Jo, bude hodně aktivní. Video. Tak ho máme. Tebe musím zabít. Já ti musím zabít, sorry. Vrát. Hej. No tak. Nechce. No. Dík. Na masíčko. Bude určitě zdravý celý úplně. Protože to taky celý čerstvý. Zombíku jeden. A teď jsem vyschnělej. Jako trošku to dobere, no, tak ty srdíčka, že jo. Dva pavouci, dva. Jak to, že to je hnedka takhle aktivní to všechno? Všechny potvory, že já jsem si to nedal na písmu. No, já vím, že za mnou je creeper. Creeper! Kde?
Koukám, že se tam zase... Já nevím kam... Já nevím kam mám jít. Lidi. Já fakt nevím. Ty vado. Když mi mám hodinu, to potřebujem nastavení, to si určitě postavíme broček. Jo, ho, ho, ho. Jo, prosím, podpořte odběrem taky kanál, který vám teďka tady vyskočí na v okénku tamhle nahoře, protože to je kanál kámoše ze školy a jo, podpořte ho tím lajkem a odběrem. Má tam zatím teda, jako co jsem koukal, má tam jenom intro. A poprosto, aby se snažil víc trošku, protože to intro, ten intro marker by tam nemusel být. To ten vodoznak nosný. Jo, vidíte vpravo ten vodoznak tamhle, tak to není vodoznak. To jsem si tam dal schválně, jo. Nelekejte se, to já o tom vím. Protože mě to natáčí tak dobře, tohle je dobrý screen recorder. Když tak taky ho máte v popisku. Ne, odkaz na ně, jenom jméno prostě. A natáčí se jako fakt dobře, jako není nic špatného na něm. Jak to koukám, všechno v pořádku jede. Doufám, že vidíte tady. Ne, celkem tma. Já mám brightness celkem velký. Bum, díky. Tink, skrrr, pum. Já tě chci zabít. Já nechci, aby jsi pobouchnul. Au. Do prd. No, takže takhle. Ty vado, si děláte srandu, ne. Je to všechno zabije. Dobrý, umím pískat výborně. Oh, sugar! Tady je sugar. Cukr tady si s čorým. Čorým, čorým. Hey, what's up, guys? Ne. Ne, po mně jde něco porál. Já nemůžu sprint. Ne, můžu sprintovat. Mluvám se, ale tady budu muset si zabít ty koníky, tyhle dva. Jsem to nařizuju. Bau, takže vidím, že jsem dobrý hráč. Hodně dobrý. Co tady konec? A! Ah! Ono se to buglo. Mám low internet. Láva. Tady je láva. Jestli mě do ní něco schodí, tak já to zabiju. Uí. Au. Ne. Co to byl? Tak dobrý. Tak mě tam fakt něco schodilo. No, tak dobrý, no teda. To je fakt výborný. To jsem úplně nadšený z toho. Au. Ne, já radši zdrhnu. Je lepší zdrhnout. Ne, střelí. Ježibaba! Tenhle ježibaba! Ne, já tě zabiju. Hlou rukou. Jsou potvora, já to vím. Rukou zabít ježibabu, nebo?
Já chci zabít tu ježibabu, ty idiote. Hajzo, hajzo, hajzo. Ne, tak v tomhle díle se bude hodně umírat. Koukám, že to tak bude. Ježibabka se zase mně. A to je výborný. To se hodí, když se vám směje nějaká ježiba. Ne, ne. Ty vole. Tak tam pěkně bouchnul. Pěkně bouchnul teda. To jsem nečekal. Ovíčku. Ovečku, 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 cítím, cítím. Dobrý, díky. Ty máš žiletou helmu. Ty máš žiletou helmu. To musím zabít. A to ti se ty. Už mi z něj nevypadne, tak budu hodně naštěný. Si mě zabije. Budu úplně stejný. Já mám helmu. Já mám žiletou helmu. To se hodí na první díl. Zlatou helmu. No, takže dneska asi nestihnem postavit baráček. Ale postavíme ho tady, kde je tato vlna. Tak. Hop. Že tady bude náš baráček. Tady se mi to hodně líbí. Tak. Takže doufám, že se vám video líbilo, dejte like, omlouvám se, že jsme nestihli dostavit ten baráček, protože, ale víme, kde bude, protože nás všechno zabíjelo, všechny monstra. Takže dejte like, pulse a příštím díle se uvidíme a doufám, že už dostavíme baráček, takže dejte like, odběr a čus.